lej, máš tady vodu, tam, položí a zkus tam nalej trošku vodu, jestli to utíká. To by nám zkazilo radost. Tam si benzín se dojede, víš? Ale to má to taky na fouknu tedy taky, to na fouknu. že to mohlo vědět. No. Jak mohlo musí ty vole taky půvat nějaký kamínek, tak to zaskočilo, vypadá, že to bylo dobrý. Židovská víra. Tady máme pivu. Vypadá to dobrý. Hele, já myslím, že jsme uspěli. To je žlutá, je to možná? Kamera žlutá. Jo, máme vyhráno.